Tak, může dať. Paráda. Tak teď vidíme, jestli je to skutečně otevříno. Je? A viditelnost teda žádná sláva. Extra. No nejsou vidět tam ty třeba kralupy a takovýhle prostě tam záru, to vidět není, no. Ale i tak. Vidíš, jak jsme to přepevnili lankama. Jsme si docela dali, no. Zrovna tam u nás je. Zrovna tam u nás je. No, takže... Pecky. Pecky nějšího kalibru. No, tamhle je celá Praha, jo. Jsem to snažil jenom natáčet v noci. Na mobil. Když byl ještě funkční. A stará bída. Jenom pár světýlek tam bylo vidět. No nic, já lezu nahoru. No to jsem zvědavej. Tak, pardon lidi, jestli vám bude kostičkovat televize. Je to protest nové kamery. No jo. To bych neměl. Si tu dovolenou moc neužil. Oh. Kamaráde. No. To už je trošku výhled, no, tohle. To už je maličko výhled, no. Pecka, ne? Jo, to jsem chtěl přesně to, ale... Tohle je Dukla. Jo. Kamera neupadne, no. Je dobrá. No asi jo, no, jako... To mě taky. Tak já zas fištím dolů. Dolů to jde líp. Paráda. Pecky. Tak jdem do prdele. Paráda. Tak jdem pryč. No, to jsou vzpomínky, viď? Jak to bylo na hovno.